Vítali Rodav a dneska mám pro vás recenzi na knihu Avena skrytá. Knižka z nakladatelství Jota s andělskou tématikou. Andělé, už zase? Ale tahle knižka za to fakt stojí, je úžasná. Ačkoliv jsem já osobně nikdy nemusela moc andělskou tématiku, tak hodlám si říct, že tahle knížka je nejlepší andělská knížka, kterou jsem kdy četla. Bavilo mě to, dění vtáhlo do sebe, bylo to vtipné, bylo to dobrodružné, bylo to zajímavé, bylo to dokonce i pro mě překvapivé a místy nečekané. Já jsem se čtení strašně užívala a jakmile to bude možné, tak se ráda přečtu druhý díl. Co říct si k ději? No tak, máme několik světů. Ty světy jsou různě propletené, andělé, lidi a mnoho dalších. To všechno je v této knize. Zkrátka máme několik světů, několik dimenzí a právě na naší zemi mezi lidmi je schovaný anděl, je to holka s fialovýma očima. Ona to o sobě neví, že je anděl. Ukryli jsem vás takový zlý, temní anděli před těmi hodnými. Ukradli ji jako miminko jim rodičům a ona je nyní schovaná na zemi. Vychovává ji rodina, je dost taková izolovaná od ostatních lidí, má sice nejlepší kamarádku, ale rozhodně by se nedalo říct, že je normální život. No a samozřejmě si pro ní chce dojít její rodina, chtějí si pro ní dojít hodní anděle. Jenomže i ti zlí. Takže dojde k střetu. No ale to už bych vám moc prozrazovala. Radši si přečtěte tuhle knížku, protože si myslím, že to stojí. A ačkoliv jsem si myslela, že z ní nebudu úplně nadšená, nebo spíš jsem si myslela, že mě andělská tematika nedokáže tak nadchnout, tak musím říct, že tahle knížka byla pro mě kouzelná, já jsem se u ní bavila. A i když na internetu jsou spíš takové rozporuplné recenze, spíš knížku označují za takovou průměrnou, tak já můžu říct, že mě osobně se moc líbila. Podle mě to měla autorka skvěle vymyšlené, všechno, jak to do sebe zapadalo. Samozřejmě ano, bylo tam pár nelogičností, to musím říct i já, že jsem si toho všimla, ale na druhou stránku to potom převážely všechny ty pěkné okamžiky a vtipné chvilky. A fakt se mi líbilo, bylo to takové čtivé, hezké a rychle se mi to četlo. Takže rozhodně jsem moc spokojená. Dokonce jsem si původně myslela, že hlavní hrdina bude jiný hlavní hrdina, ačkoliv tenhle hrdina byl sice hlavní hrdina, ale byl to spíš takový druhý hlavní hrdina. Takže vedlejší hrdina, chápete? Knížka je psaná z úhlu dvou postav, a to sice z hlavní hrdinky anděla ukrytého na zemi a potom ještě z jednoho chlapce, který byl úplně super a jeho příběh mě strašně bavil a na začátku mě úplně šokoval, to si určitě přečtěte už kvůli Jordanovi, protože on byl takový prostě sám svůj a plnil strašně důležitou roli a ačkoliv život měl těžký, tak potom to taky vlastně bylo těžké. No a ten konec. Můj bože, potřebuju druhý díl a teď vážně. Tahle knížka je skvělá. Není to samozřejmě nejlepší knížka, co jsem kdy četla, ale opravdu se mi moc líbila a mile mě překvapila. A pokud máte rádi anděly, tak si myslím, že tady toto není špatná volba. Myslím si, že když si přečtete tuto knížku, tak zase uvidíte jiný příběh a podle mě originální příběh. A knížka patří do trilogie, autorka. Jak už tady vzadu, tahle knížka je strašně krásná po grafické stránce, jak už je to vzadu, tak nakladatelství Jota vydalo ještě i knížci, nebo spíš sérii Strážci času, plus potom ještě knihu Dám nákladba. A zrovna ty Strážce času bych si taky moc ráda přečetla. No a na závěr bych chtěla moc poděkovat především nakladatelství Jota, protože vydali tuto knížku a mě ji dokonce poskytli jako recenzní výtisk a moc se omlouvám, že tu recenzi dělám později, ale tahle knížka si zaslouží pozornost vás všech, protože si myslím, že je skvělá. Takže moc děkuji nakladatelství Jota za recenzní výtisk, moc děkuji vám, že jste se podíleli na tuto recenzi a zase se na vás budu brzo těšit. Ahoj!